plavce, kteří nám dokončují memoriál Oldřicha Lišky. U tohoto jména bych se velmi rád zastavil. Oldřich Liška navázal na Alfreda Nikodéma a už před válkou převzal s Národním divadlem tě vezmu. Před druhou světovou válkou převzal jeho žezlo jakéhosi šéfa pražských otužilců a později A to dáš. tenkrát ještě sportovních otužilců Bojuj. v celém Československu. Žádný stresy. A tam jeden účastník chtěl obvyklou boj, chtěl jako podvádět, je to Jiří Zemánek. Jo. Podařilo se nám ho vrátit na správnou trasu. O Jiří Zemánkovi je známo, že zatímco vy jste všichni sportovci, otužilci, tak on tam vlezl, protože je blbej. A už ho máme v cíli. A můj kolega, v této chvíli komentátor, jak zřejmě většina z vás jste poznala, je pan Jakub Kohák, známý český režisér a herec. No, český, světový, můžeme říkat. Ano, český. A je to jeden z tváří projektu České unie sportu i s námi. Projektu jehož hlavním partnerem jsou České dráhy. Musíte kolem té boje vlevo u vás, chlapci, výborně. A už i ředitel celého podujatí je zde, hned za ním Jiří Zemánek. Jiří, jak se vám plavalo? Fantastické, pane Jiří. Pardon. V životě. Je to její první závod. Poprvé jste zde pokožil řekalu. Dobrý. Dobrý. A vidíte, použil bych výraz, kruh se uzavírá. Záchranáři skutečně to mají tak obšancované, že žádný plavec by jim neuproklouz, nikdo nezběhl pod hladinou a to je velmi dobře. Přesně tak, jak jedna tady z kolegyň Diveček poznamenala, ani kdyby chtěl, tak se dneska neutopí. A když už jsme u těch legend, Tak ještě, že jsem s tebou plaval, to. Tak já musím hezky Filda. také zdůraznit, že za kamerou jsem tady stejně jako v mnoha minulých letech viděl pana Pavla Křížka, legendárního kameramana československé a později české televize, autora slavných filmů o vzdělávání kanálu La Manche, člověka, jemuž my, dálkoví a zimní plavci, těčíme za popularitu, kterou dneska máme, protože bez těch slavných filmů o Františku Venclovském a Janu Novákovi by určitě dálkové plavání zdaleka nebylo tak populární, jako je dnes. A další plavci bezpečně opouštějí dopravu v teplotě 6,4 stupně. No a když už jsme u těch, kteří se zasloužili o zdárný průběh dnešní akce, nemůžeme vynechat pořadatelskou službu, která stejně jako v mnoha předchozích letech dbá na to,
aby se na ponton dostali jen ti, kteří sem opravdu patří. Dobrý, dobrý. Vezmeš si to teda a budeme do té šatny spolu.